pôjde za sklen doma, poď. Ja. Často. Zastínne. No, tak hodný. Co je? Necho, já ho natačím. Teď pojď z druhé strany. Ne, já ho natačím. Ale ty ho natáčíš, ale z druhé strany. Ale teď... Já to pojďem, pojď. Pojď, pojď. Pojď sem. Pojď, natač. Teďka bude čumět. Bude běhat do kolečka. Hej, zpomal se. Nestíhám. Pojď, pojď. Pojďme domů. No pojď.